with the cocoa. Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa, tentokrát je to další video z Far Cry jedničky, doufám, že se vám tady ta série stále líbí. Minule jsme byli v lese, kde bylo pár mutantů, jeden menší fail z toho, že jsem spadnul z hradeb, ale teda nic se nestalo samozřejmě. Jo. A dneska se vrhneme do Mungru a nebudu to zdržovat, rovnou přeskočím na čítací plochu a uvidíme se rovnou tam. Poslouchej. Napíchnul jsem se jim na bezpečné kanály a vypadá to, že Valerii přemístují k vrtulníku. Sakra! Musí vzít na Pagal nebo Jakutan. Musíš se dostat přes bunkr k přistávací ploše. Potíže v tom, že už všichni o tobě vědí. Zrovna teď jsem tak nasranej, že na to vůbec nesejde. Jo. Vezmem si mačetu a budem mlátit mutanty. Díky, ne, nechci. Nechci ještě umřít. Tak, Valerii přemístili někam. Takže my jdeme samozřejmě za ní. Sej, sej co? Sej what? Já tě slyším, jak dupeš. Ty tlustý, blbý, nechutný prase. Sakra! Co se tady stalo? To jsi ty! Nejsem to já. O, brokovnice. Takže chci. Určitě chci. Chci, takže P90. O, brokovnice, výborně. Výbordelně. To je on! Vole, já myslel, že budete mluvit něco. To je tam! Jsi v pořádku? Slyšíš něco? Zatančím si na... Za alarm. Vypnout. Rád za to. Fuj. Za prvý. Fuj. Za druhý, proč to je v zemi? Páni, co to ksaknuje? Co vidíš? Absolutně nemám ponětí, ale tohle určitě není žádný opičák. No to žádná opička už asi fakt není, no. To s tebou, Jacku, musím souhlasit. Mám tě! Máš prdelko! Máš prděl co? No běžte se podívat, no běžte! Šikovný! No hodný. Hodný mutanti, vidíte jak jsou poslušní, chtěli jít pro ten granát, chtěli mi ho přinést zpátky. Jenomže já už jsem ten granát hodil prostě. Jak jsem říkal v minulém díle, pořiďte si je domů. Slyšel to? Poslušný mazlíčky. Neslyšel jsi nic. Ani jeden? To jste posrali hoši trošku, ne? Co kdybychom vyzkoušeli tu brokovnici? Je po tobě, debile! Máme ho! Vylákejte ho! Takže, slyšel jsem, že máte rádi být, že jste rádi oslepený. Ty jsi na ten oslepovák umřel, nebo co? Jsem zabil jednoho tady a teď
What the fuck? To je jedno, jdeme dál. Je tam někdo? Santa Claus? No pojď! Slyšíš něco? Jsem něco viděl. Jo, ty jsi někde jinde, ale myslím, že jsem něco viděl. Sit! Ani sem! Já jsem se nehnul, ale můj prst na spoušti se hnul. K tomu, aby tě zabil. Nemůžeš se schovat na pořád! Ne, ale ty taky ne. Tak, tady máme spoustu krve, kýbl, nějaké ty náboje, lékárnu, pistolku, ne díky, oslepovák, granáty a náboje. Takže pane, kde jste, jak jste, proč jste? Tady měl být u rotačáku, ale není tady. Kontakt ztracen! Teď se tam otevřely dveře. Potichu se mi to nějak nepovedlo, ale... Kam šel? Staň a bojuj! Taky. Oh, la, la. Dobrý den. No. Je, vy jste úplně blbý opice. Blbý opice. Takže. Jedna. Druhá. Mějte se krásně. Jsem tě dostal. Dostanu tě. Obě? Opice? Ne. To nebyly obě opice, ale druhou jsem zabil, takže v pohodě. Já ti dám se tady schovávat. Ty parchante jeden. Máme ho. Mě dostat? Jsi v pořádku? Ježíši Kriste, boží na vás zapomněl. Jsi v prdeli, kámo. No jen straight a potichu mutante. Tvoje prdel zažije středověk. Fuj. Pánové, vaše přítomnost se mi tady hodně nelíbí. Pokud se někdo dostal přes mé olovo, tak skončil přesně tady. Takže jsem si vzal vodní vestu a náboje, ale tady si stejně doplníme full vestu. Vestu. Počkat, je třeba něco tady? Jo, prd je tam. Takže, jdeme dále, otevíráme dveře, další dveře. Ahoj, opice. Je, vaše těla někam odcestovaly, nebo co jako? Ne. Líbí se ti to? Sakra! K
Okej, okay, kašlu na oslepovák. Protože bych to využil jenom na dva na to kašlu. Nějaký granáty, tohle. Vrtulník. Můj vyhledávač tě detekuje na protrigeny. Pokud by se ti nějak podařilo spustit nouzové vypuštění, mohl bys provést pekelnou diverzi a uvolnit silce. Co to bylo? Nic. Vůbec nic si neslyšel, neviděl, necítil. Ne... Dáš si! Jo, dej si! Co se tady stalo? Duši brnou! Kam šel? Fuj, nebudeš sem skákat, na to zapomeň. Se zabili všechny? Jedna, dvě, tři... Čtyři. Jste zabili všechny opice. Cítí se drsně. Ne, to je dobré. Nazdár. A nemáte už pro mě nic moc zajímavého. Co se tady stalo? Koč tam za ním byl. Tak se předveď! Rozflákám tě! Přebít? Uží si to! To je pro tebe! Vy jste ho zabili? Tak to je ono. Střelím ti genitálie. Takže, dámy a pánové, vracím se zpátky pro lékárnu. Střelím mu tamta do zadku. Říkal jsem, střelím mu tamta do zadku, dobrý. No, a tady bysme měli mít další konec mise. Takže dneska tady bylo taky pár mutantů a v příští mise tady taky bude docela dost mutantů a... Jdeme na to, užijte si... Žoldáci jsou tady, hni sebou, Jacku, nemáš moc času. Však jdu. Užijte si animaci a... Já se s vámi loučím a u další mise zatím čau. Konstantinová, CIA. Mám tady úkol. To směla říct už v přístavu. Jak to, že mám takové štěstí? Nikdo z těch plážových povalečů neměl výcvik zvláštních jednotek. Prověřila jsi mě. Firemní politika. Nejsem teď zrovna v dobré formě. Je to jako ježdění na kole. Poslouchám. CIA tady tajně operuje. Ztratili jsme kontakt skoro před 10 týdny. Jacku, jsi tam? Doyle? Mise splněna. Doyle, tady je Val. Kde jsi? Sejdeme se později. Teď musíte pokračovat. Jděte několik set jardů do vnitrozemí a najděte klece s nevycvičenými trigeny. Vypuste je. To by mělo bezpečnostní jednotky na chvíli držet. Rozumím. Nevycvičení trigeni? To jako, že někteří z nich jsou vycvičeni? Jdeme.